Čus, Švrika, a dneska do Švrika zase z Minecraftu z dalšího simulátoru, zase dneska tu máme simulátor s holkama, s Martinem. Ahoj. Dneska jednoduše budeme zase pokračovat tady v našem simulátoru nahánění holek, nebo jak jsme minule říkali, že simpování, simulátor simpování, to, že prostě se neustále budeme chtít dostat k nějaký tý naší holce a uvidíme, kdo dneska vyhraje ten souboj v tom, že teda vyhraje tu jako finálovou holku, takže uvidíme, jak to dopadne. Já už teď rovnou taky dám, že dinner date, tu další tak, lokaci. Tak a uvidíme, jaký to bude. Přesně tak, Martin už tam taky jde. To takže, je? OK, takže tady v té lokaci teda máme donášet asi evidentně srdíčka. Jí srdíčka, takže jakože jí chceme dát jako velkou lásku, chápeme se. To mi přijde teda jako velká kravina, co si budem, no, ale dobře. Jo, a ono to dropuje ze zhora, jak vidíš ty. Jo, takhle jakože máš takhle ty světla, no, chápem se, no. Zajímavý. No nicméně lidi, ale samozřejmě pokud se ten simulátor bude líbit, už je hoďte like, Martin tady už hraje na piano, koukám, nebo mi to tak přišlo. A, okej. Doufám, že se vám to prostě bude líbit, tak už je hoďte like, ty krásno. Všichni, já můžu dát, kámo, ona na mě promluvila. Ona mi řekla, že hello. No, to si mohlo i předtím. Aha, já jenom tak to nic. Já prostě jsem si myslel, promluvila první. Jsem si myslel, že jako se mnou promluvila právě jako na poprvé, víš co, no. Tak nevadí, no. OK, takže jdem do toho, teď koukám, že jako mě by zajímalo teda, jak to teda funguje v té kuchyni, protože co si budeme, je to fakt hustý, jak to. Jo, počkej, oni tu lásku tam vytvářej a házej nám to sem, jako. Jako fakt, koukni tam jak do té kuchyně. Já vím, ale to znělo tak divně. Je to fakt divný, jako jo, když to tak vezmete. Dělali no. Tam lásku a pak ji házej k nám. Jo, je to fakt divný lidi, takže, no, nebudem to radši nejí rozvádět, chápem ne, se. Ne, asi, tohle to není vhodný na YouTube. Ano, jdeme prostě jednou, že nejí dávat tu lásku, tady hezky takhle na tý naší krásný večeři. Počkej, co to má vůbec k jídlu? Nevím, asi bych to nejedl. Vypadá to jako polévka s rybýma prstama. Co? Fuj. Jako jednoduše. A ještě to vypadá jako zelený jako kolečka, paprika. Cibule, něco takovýho. Jarní cibulka. Jo. Bože, to je kravina lidi, to je fakt čílený dole. No, já myslím, že to začneme tím, že asi půjdu koupit teda nějaký to vajíčko, protože máš na dvě, no. No, právě. Já jako za chvilku taky budu mít vlastně na ty vajíčka, takže já budu taky za chvilku otevírat. Mě trošku štve, že furt neustále se mi dávají do inventáře ty kytky podělaný. To je otravný. Že pak nemáš nic jiného v inventáře, jenom ty kytky. No longer starving, ok, beru, co dál? Co to bude, prosím. Let's run, to si děláš legraci, kámo. Tyjo, to není moc dobrý, ne, že ne, jako. Ukáž. Co máš? Yes! To si děláš legraci, že ty máš instantně luck, jo. Takže. Já jsem senát. Dobře. A takže to vidím jednoduše, že Martin asi dneska vyhraje ten simulátor. No víš, počkej. Tohle to je teprve jako ta druhá místno. Ještě to máš je jako jo, další. Ale víš, jak to většinou bejvá. No jasný, no ale jako vstát se může cokoliv. Jo, to zase jo. Hele, 38 jich mám, tak já ruky domů, můžu tam teda ještě sebrat. Prosím, ať mám luck, prosím. Dej mi to štěstíčko malinkatý. Ne, zase no longer starving, kámo, ježišmarja. Jako já taky budu muset skánět ten no longer starving. No jako to chápu, no. Ještě ta láska, jak se to tam hází do toho, ne? Ne, asi. Jako aspoň mám ten speed je zase fajn, že tady můžeš běhat jako magor. A bude vypadat jako obchodňák na Valentína. No, to teda. Tak. Ej, koukám, my se s Martinem o tu lásku, no máme peremetej, co to je? Ne, asi. Co to je? Dobrý. Ještě kousek. Potřebuji pár tisíc ještě. Tak, já půjdu teď kouknout na další to. OK, zkoukni to tam. Potřebuju totiž ten starving. Hmm.
Lak. A prejem, jak to řekl, oh, mám zase lak, tyjo. Úplně otráveně. Lak. Chpe, co, tyjo? Nevíc, chápu, jak mi to jednou padne, tak to je prostě jo, a pak jak mi to padá. Já si srandu, proč mi nemůže padnout to, co chci. Ne, chápu, asi. Chápu to, no, jako... Je to takový pak naprtno. Takže schválně, ještě i ta slova. OK. Pojď, co to je? Ne, to je zase rán, ježišmarja. Nemůžu mít prostě lásku. Láska ke mně lidi nechcete, šílený. Tady jsem aspoň prodal ty kytky, když je mám u sebe ještě. No a jdeme zase tady samozřejmě sbírat lásku, no. Potřebujeme pořádný prachy, ani nevím, pojď. Další lokace je za stovku, nebo je to nějak to stovku, no. Jinak? Jo, jinak ty kitky taky můžeš prodávat mimochodem. Jo, to já tam furt neustále dávám, jakoby, ale škoda, že se to nemůže dávat automaticky jako už tady, víš co? Bruh, další lak. A je. Jako ještě... teď to vypadá, že teoreticky by se mě mohl dohnat. Jako je dobře, že se ti ten lak nestakuje. No, to by bylo moc OP. To by bylo až moc OP. To bychom mohli otevírat ty první vajíčka a jenom, já chtěl lak. No. To by nebylo moc dobrý, Já potřebuji teda, abych měl tak těch 60 a pak tam teda taky půjdu kupovat už. Martin to má během chviličky teda, takže to jete hned, ale... Dobrý, 61 už tam koupit. Prosím. Dej mi to. Usměj se na mě štěstě, no. Honem. Ne, do hajzlu, jdeme dál. Už si je brát nebudu. Kámo, děláš si legraci, dvakrát speed? Tohle není dobrý možný. Dobrý RNG, no, horší než na skyblocku. Tohle není možný, jako. Proč prostě nemůžeme lidi dostat něco jinýho? Furt musím podělat i speed jenom dostávat. Pojď. Co máš? Já byl skemnutej! Jak to? Mně nic nepadlo! What the fuck? Co tam mi dal? Kam mi fakt nic nepadá? To mi nic nepadá? Ne. Tak to je docela jako divný, co si budem? To není moc dobrý. Ne asi. Já se jdu taky na to kouknu, kamu, mám 40 tisíc, jo, schválně. Schválně, hele, 30 tisíc. Vajíčko. No jako nic tady není, jako. Počkej, ale... No lak stále taky nemám. Ty taky tenhle z Hungry nemáš. Do hajzlu, co teď? Já nevím. Ačko nevím, jako... Co teď jako s tím lidi budeme dělat, jako asi se možná na to vykašlem a možná půjdeme asi do další lokace. Asi a... tak, jako tohleto asi, nevidím to, že by tomu jako fungovalo zase. Je to teda fakt jako naprd, nevím jako co tohoto jako má znamenat, že proč to takhle jako je, sice Martin má teda velký teďko, velký štěstí, tyjo, že má ten, že má prostě tohleto, co, ten, no, lak, bohaté, to je lak, to no. To je naprd. No ale je naprd taky, že to nemůžeš otevřít, jakože bys to, no. Jako jo, ale tak doufáš, že to bude fungovat u těch druhých, viď? Ne, že by to, to mi neříkej. Já si myslím, že to fungovat u těch druhých bude, že to bude v pohodě. Já doufám. Musíme v to doufat. Ale... Nejdřív to musíme vydělat prostě ty prachy, no. Lidi, jednodám mám 100 táců, můžeme to, teda mám teďko jít asi koupit a doufáme s Martinem, že teda to teda tentokrát už půjde jakoby v té další lokaci, nebo že budeme moc kupovat další ty vajíčka tam, jestli ne, tak jsme pěkně v řiti, protože co si budem, no, si tak. Tohle je celkem velká nevýhoda, nicméně teda máme přítelkyni kde? Tady leží. A tady je týpek, kámo. Zabij to. My máme meč! Za každého, který ho zabiješ, tak získáš prachy. O. Tak to je celkem cool, ale.
To bude celkem cool, akorát jsem teda zvědavý, jako co se stane, když třeba nějakýho zapomeneš, hej? Jo, už to nějakýho sebralo. Sebralo? Je škoda, že třeba nejsou u ní. Jakože, že tam čekají, víš co? A takže můžeš zabíjet u toho přímo, že tam prostě stačí jenom stát a zabíjet. To bylo celkem zase fajn, co si budem. Dobrý. Dává to, mě to dává teda 3000, což je celkem zajímavý teda. Počkej, kolik to dává mě? Už mám 100 táců. Nějakých 8, no, já mám 200. No, ok, tak já jdu koupit teda vajíčko, prosím, ať mi to vajíčko za prvé hlavně sedá. To za prvé. A za druhý, ať je to luck. Let's run, ježišmarja. Ok, tak aspoň, že tohle, tak jo. Tak pojď. Co dostane Martin? Resistance, okay. Okay. Mě by zajímalo, jestli mi to bude i brát třeba peníze za ty přítele. Resistance. Kámo, hodilo mi to, že you died. Jo. Jak jsem říkal. Jo. Moji jdou totiž i po mně, víš co. Jasný. Já to chápu, kámo, já už to chápu. Oni ty přítelové jdou po tobě, po tom, co už jako u ní byli. Takže to jsou jako její noví přítelové, víš co? O, oh, takhle. Já taky jsem teďko umřel. Jako je jich tam hodně. Je jich tady strašně moc. A dokonce z nich vypadávají i hlavy, koukám. Sakra. Martin taky umřel, ty krásu, to je fakt jako já se zkusím šílený. Najít nějaký camping point, jestli tady bude dobrý. Jako bylo by to počkej. Fajn, no, kdyby tady něco bylo, ale nevidím tady jako nic moc. Jako... Pak se má ten strom, ale tam nevím, jestli úplně vyskočit. Na ně, au, sakra zase další, to je šílený. To je strašný. Kurňa, oni si mi jenom dotknou a je po mně. Teď se mi fakt dotknul, ale po mně instantně. Co to je? To jsou nějaký supermani, ne? Ale možná jsem našel spot, pokud to půjde. Kámo, já se tam ani nedostanu, oni toho čekají na tom spavnu. Nebo při tom vchodu, víš co? Jasný. Podělaná přítelkyně. To je možný. Ale já mám teda spot. OK. Když tak doporučuju použít nějaký ty píseční hrady, co tady na levo ode mě. Jo, to potom taky zkusím. Mám teďko 100 táců, tak já jdu rovnou zkusit tadyhle tu lokaci, jo, toto vajíčko, schválně. Prosím. Co to je? Let's feel dough. Oh, budu mít resistance, nice. Takže mě už zbývá jenom luck, kámo, mě už jenom luck. Prosím. Pojď. Ať to dobře dopadne. Co máš? Feeling luck. To si děláš srandu, Martin má luck lidi, takže Martin vyhrál na ten simulátor. No to zatím nevíme, protože tohleto jako v tomhle, tohleto je chaos. Hrozný chaos, což teď jak jdou po mně prostě všichni. A ten resistance je dobrý, tak ti řeknu. Kurňa, vypadněte ode mě. Simpové. Kurňa. No, ty vole, co jsem dostal? Co máš? 400k? Co to? Co to je? Najednou z ničeho nic? No já si, počkej, tak já zkusím, co potřebuji ještě. Já potřebuji ještě spíš 4. Jo, já jdu zpátky taky. Jo, to je speed, ne? To je speed. Nice. Tak, ještě to zkusím já. A... Co je tohoto? Feeling lucky! Oh nice, takže počkej, teď máme teda oba dva stejný. Kolik potřebuje? Milion. Jo. No, takže to mám Martin úplně v pohodě. No počkej, ale mi se to laguje jak... No jako já nevím. Já právě, že tohle v tomhle... Nevím, jestli se mi to úplně podaří, protože... Mě tady zabíjejí, jakože to je strašný. Kámo, máš 780 tisíc a já 300, jo, takže... Teď máš 400. Ty reálně no, to můžeš ještě dohnat. Já si myslím, že ne, hej. Ještě ode mě pryč. Aha, tak nic. Takže Martin má milion, dobře. Mně už tam stačí fakt jenom doběhnout. Martin je simpu, král.
Ne, samozřejmě. OK, hej, já mám milion. Teď, počkej, teď mám milion. Kurňa. A mám přítelkyni jako peta a je tam zasekla. Chudák. Chudák. Nevadí, nicméně. Já bych jako tam se rád jako s tebou jako ukryl, to, což, počkej. Já musím dát pravý tlačítko, hej. Jsem tam, kámo, počkej. Ne, nemám tady svůj přítelkyni. Přítelkyně je totiž moje. Škoda. Nevadí, tady to dneska ani ukončíme. Bohužel tady to jediná možnost, jak kde můžu být, aby po mně neustále její přítel, no ty přítelové furt po mně nešli. Takže to tady ukončíme, doufám, že se vám vede, kolik bylo, pověděte like a uvidíme se příště ještě u nějakého dalšího simulátoru nebo tajkunu nebo všeho možného, prostě, chápem se. Tak zatím, čus. Ahoj.